Pierre, a mňa by zaujímalo, že čo teba zavolalo do tejto knihy? A že čo prišlo, alebo čo bolo pre teba, a čo pre teba znamenal vlastne ten názov tej knihy? Bo celkom tak dlhšie som to hľadala, keďže vlastne ženská kniha sa volala Ženy Bohom poboskané. To tak išlo hneď, keďže som žena a viem, ako sa cítim. Ale vlastne tých mužov som vlastne vôbec nevedela, ako uchopiť. A potom, keď som si nejako predstavila napríklad tvoje prednášky alebo Jaroslavove, Dušekové alebo takých ešte, čo poznám mužov, tak zrazu mi to vlastne prišlo ako muži v dialogu s Bohom. Ale neviem úplne, či som to chytila. Takže vlastne dve otázky. Prvá, čo ťa zavolalo do tej knihy a čo pre teba vlastne ten názov znamená? Tak ja bych řekl, že do knihy si mě zavolala ty. Protože mi přišel od tebe mail. Mě zaujal, přečetl jsem si ho, jsem koukal na ten seznam těch lidí, který jsi si vybrala. A byli mi, pokud jsem je znal, tak mi jsou všichni něčím blízký nebo sympatický. A samozřejmě, že ten klíč toho, ten nebo ti, kteří jsou v nějakém dialogu s Bohem nebo s božstvím, já mám radši to božství, že ten Bůh je moc takový, se mi zdá, patriarchální, zatímco božství vnímám, že je spojený vlastně, že ty polarity jsou propojené. Takže mě to velmi zaujalo a samozřejmě jsem velmi zvědavý na to, co, o čem a jak budou mluvit ti ostatní, no, protože to, co říkám já, na to já zase až tak zvědavý nejsem. Takže to mě zavolalo. No. Ono je zaujímavé, že vlastně ženy, ty už dlhšie jsou v procese, ty už asi 3-4 roka píšu a vlastne mali veľmi zaujímavé procesy pri tom. Niektorá napríklad, že 3 týždne písala a potom to celé zmazala, lebo jej prišlo, že nie, že úplne inak, z iného uhlu alebo inej časti seba ide písať. Alebo ďalšia, ktorá myslela, že sa pozná, že bola niekým a zrazu zistila, že prechádza ako transformáciou a že už vlastne chce písať ako to jej nové ja. Takže ako skoro všetky ženy si vlastne predĺžili termín, lebo to brali ako naozaj ako proces. Boli same prekvapené, že vlastne vďaka tomu sa mohli tak hlbšie pozrieť do seba. Tak som vlastne zvedavá na tie mužské ohlasy, keď už sa vlastne pustíte do toho písania. Tak mňa by zaujímalo, že či ty... ja to vnímam celé, čo sa teraz nám ľuďom deje, že ako keby sa zobudzame, hej, všade sa hovorí, že nejaká transformácia, premena, a sa ako keby prebudzame do toho žitia samých seba, že ako do tej spontánnosti, do tej ako byť úprimný, pravdivý a žiť naozaj to, čo je ako v nás. A mňa zaujíma, že či aj ty si vlastne prešiel nejakou transformáciou, či si pamätáš na nejakú fázu v detstve, kde si bol nejakým možno tým živým dieťaťom, či prišla nejaká fáza, že možno nejaká škola, rodina, či prišlo nejaké zavretie a potom ako si sa náspäť našiel, alebo ako si to vlastne mal? Mm-hmm. No, ako dieťa, teda som určite byl, myslím, spíš už takovej nastavený terapeuticky, pretože to mi potvrdzovala i máma a ja si to i pamatuju. Mě opravdu mě ty lidi zajímali, jak chodili a bylo pro mě vlastně fascinující si představit, jak asi oni ten svět vidějí, protože ty věty, které říkali, byly často úplně nepochopitelné. Třeba když přišli, čí seš, tátovej nebo mámovej? Mě dost dlouho trvalo, než jsem pochopil, na co se ptají. Jako. A když teda jsem to konečně pochopil, tak jsem jim řekl, že samozřejmě mám oba rád úplně stejně. Teď oni najednou přišli s tím, že to přece ale není možné. Že přece někoho z nich musím mít rád víc. Já jsem věděl, že to není pravda. Takže jsem si říkal, ty lidi jsou divní. Jako, jo. Jako, jak na to přišli? Jo? Jako, jak přemýšlí? Odkud oni jako to berou, takovýhle věci? Takže jsem potom, vždycky jsem si hrál před barákem, teď oni chodili z té práce, že jo? Tak jsem jim kladl ty otázky, jako, jak se máte? Jaký to dneska bylo v práci a bylo to hezký, že jo? A byla tam taková paní, tu si pamatuju do dneška, ta zase tam měla představu, že mlíkařka, tenkrát se mlíko odměřovala do takových těch bandasek, si nekupovali flašky mlíka, prostě litr a půl nebo litr mlíka, takže měla bandasku a ona pořád byla přesvědčená, že ta mlíkařka jí ošidila. A já jsem jí každý den říkal, že vám to dneska dala dobře. A ona zase mě ošidila, jo? Takže
to mi prostě vrtalo hlavou a zajímalo mě to velmi, ale samozřejmě, jak šel ten čas, tak pak nastal moment, nevím přesně, kdy to bylo, protože ten proces je dlouhodobý. Ale mě to jako, ne, že by mě to přestalo zajímat, ale v podstatě ten svět jako takovej mi přišel tak směšnej, tak úplně směšnej, že jsem mu vlastně přestal přikládat jakýkoliv význam. Protože vlastně buď to byla nějaký druh předtvářky, nebo s někým můžeš o něčem mluvit, teď, tady, ale potom ne, tam. Takže doma můžeš říct, že komunisti jsou prostě hovada, ale konstatovat to stejný třeba ve škole, že se tím vysvětluje spousta věcí, tak to najednou nemůžu říct, že komunisti jsou hovada. Položil jsem mámě tenkrát otázku, to mě, přesně to byl jeden z těch momentů, který, když se mi potom vracejí, tak vedli k té jakýsi rezignaci. Jo, že třeba byly hovory H, Horníček prostě to vysílal živě, ta televize to tenkrát umožňovala, že to vysílali živě, a on tam odpovídal na otázky těch diváků, bylo to velmi kultivovaný a bylo to fakt zajímavý, a on jednou řekl, že nerad mluví s hloupýma lidma. A já jsem řekl, tak já bych mu položil otázku, proč mluví s komunistama, když nechce mluvit s hloupýma lidma. A máma řekla, no to je úplně hloupá otázka. Jo, a vlastně to, jak to ten svět tímhle tím způsobem vlastně zrcadlil něco, co mě bylo vlastní, tak mě to vlastně přestávalo zajímat. Jo. Říkal jsem si, aha, ona je to taková jenom jako hra, jenom se to tady musí nějak vydržet, mm-hmm. jenom tak je lepší potom jako pařit v hospodě a vyprdnout se na to. Že? Takže zhruba v tomhle rozpoložení mě zastihnul ten převrat politický. Takže když potom se otevřel nějaký prostor, já myslím, že on byl i v jistém smyslu duchovní, ten prostor, který se otevřel. Mm-hmm. Že do té doby tady něco takového vůbec jako nebylo myslitelné. A teď jsem mě vlastně velmi zasahovalo to, že na jedné straně jsem už začal vnímat věci hodně komplexně. A zdálo se mi, že to lidstvo, jak má našlápnuto, takže to je teda jako hodně slepá cesta. Mm-hmm. Že nevede opravdu vůbec nikam. Že to je prostě zlodějský způsob takového jako parazitování tady na té planetě, která je božská. A mně se otvíraly tyhle sféry, jo. Takže se Sluncem jsme hovořili, s Matkou Zemí, ptáci prostě byli. S těma, se všema se dalo mluvit, kromě lidí. Jo, lidi tady rozjeli takový peklo, nevím, jak to bylo na Slovensku, ale tady po tom převratu, tak ten rok 2-3-4 se mi zdálo, že jsem v životě jsem nezažil ve veřejném společném prostoru tolik černý magie. Protože oni do té doby právě drželi tu hubu, všichni drželi, buď to byli Komančové, nebo drželi hubu, a teď najednou jako mohli cokoliv, jakoby. Mysleli si, že můžou cokoliv, nevěděli nic samozřejmě o nějakých souvislostech. Takže to, co se odehrávalo mezi lidma, se mi zdálo, že bylo jako opravdu jako ty zvířata, když je vypustíš z té zoologické zahrady. A oni se začnou rvát mezi sebou prostě. A to tady běželo první 2-3-4 roky, než to trochu jako se uklidnilo, jo? Než ty lidi jako začali taky přemýšlet. Jo? Mě přišli opravdu jak smyslu zbavený. Takže to byla asi moje největší krize, kterou jsem zažil, mohla být kolem roku 92 až 3-4. To bylo prostě něco, že jsem skutečně nevěděl vůbec, jako co si mám počít. A fakt jsem byl rozhodnutý, že půjdu jako mezi zvířata. Mně přišlo s nima jako, zvířata mi přišly absolutně v pohodě. Stromy, vítr, oheň, to všechno bylo úplně skvělé. A velmi mě to lákalo. A jsem jako opravdu rok, dva jsem vážně usilovně uvažoval o tom, jestli existuje reálná možnost prostě odejít do jeskyně a tam jako s tím, že fakt jako ty lidi, ať mi lezou na záda. Tak to byla krize veliká. Rok jsem ležel v posteli a naučil jsem se spát asi 20 hodin denně. Jo, že to byl můj způsob vlastně, jak se s tím jako reálně vyrovnávat. Dneska bych asi už věděl, že to třeba asi byla deprese nebo co. A rozjel se jako rozčílený svět takových
asi i halucinací a jakýchsi bludů a bylo to dost hustý, dost zajímavý, jo. A dost přesvědčivý. Takže když jsem potom začal se jako obracet zpátky zase k té realitě, tak to bylo vlastně nesmírně zajímavý a v podstatě už jsem věděl, že to je moje rozhodnutí. No, že nechci odejít jako do toho lesa. I když dneska vlastně v podstatě žiju v lese. Ale našel jsem si spíš tu, jo, že to není jako buď a nebo, našel jsem si tu hranici, která to nějakým způsobem spojuje. A co teda prinieslo tu akoby prvú dôveru v to začať akoby na novo, začať ten kontakt s tými ľuďmi a objavovať si to po novom? Čo bola tá iskra? Určite to nebylo, určite to nespočívalo v tých lidech. To rozhodně ne. Neprišiel nikto zvonku, ktorý ťa presvedčil. Ne, to určite ne. Ale spočívalo to vlastně v jakýmsi rozhodnutí. A právě i v tom, že se mi vrátily ty dětský, jo, ten dětský zájem o ty lidi, jo, že jsem si řekl, ano, dobře, ty lidi teda žijou v pekle, je to naprosto zjevný, evidentní, tak já začnu zkoumat to peklo, ve kterém prostě žijou a tím pádem, ve kterém žijeme. Jo. Jo, takže ve mně se probudil upřímný zájem o to, jak ten život v tom pekle teda jako probíhá. Mm-hmm. A samozřejmě naprosto šílená představa, že by ten svět jako bylo možný zachránit. Třeba. Ako přišel ten nápad? Spíš to bylo, jestli to byl úplně nápad, ale byla to nějaká taková vnitřní, že jsem si říkal, protože samozřejmě odejít do lesa a jako splynout se zvířatama, pokud jsem se rozhodl zůstat v lidském světě, tak jsem k tomu musel mít nějaký důvod. A mně ten důvod, mně jako dobrý důvod přišlo zachránit svět prostě. Uh-huh. Tenkrát jsme vedli spoustu debat ještě s lidma, s kterýma bylo aspoň trochu možný o tom mluvit. A někdy lidi taky takhle začali uvažovat. Uh-huh. A kedy přišel vlastně ten moment, že si začal vlastně lidem pomáhat už v rámci té terapie? Já jsem jako tahleta krize byla zvláštním způsobem propojená s tím, že jsem studoval na té univerzitě tu psychologii a těžko to takhle celý shrnout. Jo. Ale v zásadě já jsem začal psát diplomku, z té diplomky je teďka vlastně ta práce o psychologii souhlasu, protože mě to fascinovalo, to, co se fakt jako ten džin, který vylítnul z té lahve. A zdálo se mi, že přes tu psychologii souhlasu by se to dalo studovat. No, takže to byla jedna strana, kde, jak říkám, jsem viděl tu neuvěřitelnou černou magii, která prostě jela. A na druhou stranu jsem zvažoval přesně doděláčku, nedoděláčku, prostě jo, naštěstí v té době. A to mi trvalo asi 2 nebo 3 roky, jo. Jsem byl v takovém zvláštním stavu, takovýho jako dilematu. A pak jsem si řekl, že tu školu vlastně dodělám. Zároveň s tím už vlastně ta krize, ta nejhorší krize už byla vlastně překonaná, takže jsem se trochu začal vracet do toho lidského světa. A s tím jsem i dodělal tu školu, takže jsem udělal prostě státnice a najednou jsem měl diplom klinického psychologa a říkal jsem si, tak vlastně stejně tu práci dělám, já nedělám nic jiného, než jsem dělal předtím, teďka ještě ke všemu k tomu mám vlastně papír, takže to prostě začnu dělat, no, začnu se věnovat tady tomu. A začal jsem učit ve škole, že velmi zvláštní bylo to. My jsme s Jardou Duškem se znali už roky, už předtím dlouho, od roku asi 84. Ale samozřejmě v této době, kdy já jsem lítal někde v těch astrálech, tak chápu, že když jsem já nemohl s nikým mluvit, takže někdo asi těžko mohl mluvit se mnou. Takže já jsem ty 2-3 roky v podstatě s nikým se jako nebavil normálně. A když jsem potom dospěl tady k tomu rozhodnutí, tak tam zvláštně zafungovala i synchronicita. Protože já jsem si řekl, dobře, tak ano, šel jsem do Prahy, se projít jen tak po městě a tam je takový nádherný místo, Františkánská zahrada, myslím, že se to jmenuje, to kousek od Václaváku. A uprostřed všeho toho běsnění je tam takový opravdu oáza klidu. Tam jsem přišel, sednul jsem si na lavičku a okolo šel Jarda, se kterým jsem se ty 2 roky téměř jako neviděl a myslím si, že on si klepal na čelo, jo, když mě tak jako sledoval.
Jsem ještě mě do toho lítal ještě mimozemštění a takové věci. No a najednou mě vidí, čau, sednul si tam ke mně na lavičku. Říkal, co ty? A říkám, hele člověče, tak asi už možná budu schopný nějak začít se s těma lidma znovu bavit. A on říkal, fakt, to je dobrý, zrovna já zrovna vysílám v rádiu, teďka tam jdu. Nechceš, jako máme takový pořád. Mohl bys nám tam dělat psychologa. Říkám, no tak jasně, dobře. Tak jsem tam šel dělat psychologa. Jo, že takhle začala vlastně fungovat ta synchronicita úplně jako neuvěřitelným způsobem. Takže on mi pak řekl, já učím ještě na iškárně, na dramaťáku. Tam bychom potřebovali někoho, kdo by učil psychologii. Takže jsem tam začal učit psychologii. Jo, dělal jsem. Dokonce ještě to bylo tak, že v podstatě rok jsem tam učil ještě bez té státnice, pak jsem si státnici dodělal, takže celý to mě vlastně vracelo zpátky do takového normálnějšího fungování. A první rok, co jsem začal dělat tu terapii, tak vlastně já měl dva klienty. To byla lahoda. Dneska je to trochu jinak. Takže takhle to bylo. No. Pozvolně, v klidu, bez spěchu. Samo to přicházelo. A ako teda teraz cítiš to svoje miesto tu? Ako sa vlastne cítiš v tom celom, hej? Lebo vlastne to tak ako pekne ako ten tvoj príbeh ukazuje, to prebudenie sa do tej reality, ako zachytenie toho, že až ako zle to tu všetko je nastavené. Potom ako keby mi to príde ako také uchopenie tej svojej sily, že dobre, ale čo ja s tým môžem? Ako také rozhodnutie, ako si v tom nájsť to svoje a že iba ako ti teraz je, čo ťa teší, čo ťa baví. Já bych řekl, že vzhledem k tomu, že tohleto je už dneska 20 let, takže v podstatě nedělám od jako... Od tohto příběhu je 20 rokov. No, ještě možná víc. Přes 20 let. Že v podstatě jako jsem tehdy našel nějaký směr, nějaký soubor aktivit, kterýmu se vlastně věnuju, jo, tak jako alchymisticky, pořád to samý. Já vlastně nic jiného už nedělám. Jo. Dělám vlastně to, co jsem tehdy, jsem si řekl A, když jsem se otočil dozadu, jak jsem viděl jenom dluhy, a pak jsem si řekl, dobře, ty dluhy třeba ani nikde nesplatím, ale aspoň už je nebudu navyšovat. A teď najednou se mi zdá, že tak jako to samý, no. Akorát, že když něco člověk se rozhodne první den, tak je něco jiného po 24 letech. To stejné rozhodnutí získává jinou sílu, že? Protože to běží v čase, energie, ne, že už jako ubejvá, ona narůstá. Teď najednou dochází k tomu, že k těm zajímavým změnám, které si myslím, že jsou podmíněny i nějak objektivně. Pro mě nějakou vibrací ve smíru. Takže najednou člověk jako s velkým překvapením vidí, že to, o čem dřív jsem se mohl bavit s někým s vysokou mírou opatrnosti, aby on jako neskákal metr vysoko, rozuřený nebo vyděšený, tak najednou s tím lidi přicházejí. Pro mě třeba ta terapie jako největší hodnota terapie pro mě je to, že přichází obrovské množství lidí. Kdyby mi někdo řekl, kolik těch rozhovorů už jsem já jako absolvoval. To musí být tisíce prostě, jo. A i víc. A ty ten člověk, že mluví, odkryvá si, rozkryvá si ten svůj prostor, on si do něj nějak vstupuje a nahlíží do něj. A samozřejmě pro mě, když někdo přišel a teď mi najednou po 5 letech nějaký terapie, že jo, mi říká to samé, co já jsem předtím, kvůli čemu jsem si i říkal, že se budu muset třeba zabít, jako. A teď on mi to líčí, že jo, vidím stejný boj, stejný muka, stejnou nejistotu, jo, stejný hledání nějaký odvahy, no tak jasně, že na jednu stranu je to úžasně dojemný a na druhou stranu mu můžu být k užitku, protože jsem ti prošel, že jo. Tak to možná odevřilo, ne? Já mám obavu, úplně to spodní, ale no, možná, že to ještě se rozhoří. Jsem to moc brzo zavřil. To teď do knihy, takže se mě vyrušilo už tak. Nevadí to, když vystrihneme, ale dá, co jsem chtěla vypovívat. Já jsem se na začátku skoro... Já už
Na začiatku som sa skoro neodržal, že čo ťa ako keby lákalo alebo pozvalo do tej knihy? Tak tam bolo také, že Jung. A. Jung? A. Že presne keď sme išli vlastne s Igorom sem autom, tak sme vlastne sa o tebe rozprávali a tak, a vlastne Igor ťa našiel akoby prvý, on si bol človek, cez ktorý on si prechádzal tie informácie, a ešte aj moja mama ťa študuje, oni dva skôr, ja som sa až potom pridala a Igor vlastne má tie knihy a tak. A vlastne sme sa rozprávali o tom, že ty na nás pôsobíš ako taký archetyp takého zdravého otca, alebo starého otca. A že ma napadlo, že vlastne chodia k tebe tí klienti, hej, a vlastne teraz zrazu nájdu v tebe možno tú energiu, to prijatie, zrazu akoby ten všeobjímajúci priestor, to prijatie, ktoré akoby sme nezažrebovali u otcov, u starých otcov, takže či sa ti nestáva niekedy, že sa ako keby na teba niekto upne, hej, že by ako keby hľadal u teba až to také osobné. To sa samozrejme stáva, pretože potom by terapeuti mohli uprávět, že co to je přenos. A myslím si dokonce, že přenos v jistém smyslu, pro mě celá ta terapie je terapie přenosu vlastně. Protože bývá to spojeno s jakýsi, jsou to představy, které ten člověk přináší, a teď najednou je tam nějaká realita. Že jo. Pochopitelně, že když si něco představuju a vidím to v tom druhém, tak je to moje vlastní hodnota, kterou přisuzuju někomu jinému, že? Jak bych to tam nemohl vidět. Takže můj úkol spočívá spíš v tomto vracet trpělivě tomu člověku, ten jeho poklad, jeho hřivnu. A většina lidí, díky Bohu teda, v tomto smyslu je natolik inteligentní nebo natolik soudná, že je možno v tomto smyslu s nima pracovat. A pak jsem zažil pár případů, kdy to prostě pak z nějakého důvodu nejde. Taká paní prostě trvala na tom, že jako já jsem ten muž vesmírem seslaný, já a ona jsme ta dokonalá dvojice, a že oni bylo už skoro 60, jsem si říkal, ta by ještě přemýšlela o tom, že přivedeme na svět jako toho spasitele. Jako zásobovala mě SMS-kama, asi prostě 60 denně, pak mi se sem i nastěhovala prostě. A absolutně si nedala vymluvit, že to je její věc, že mě se to vůbec netýká. Tolik diagnóz jsem od nikoho nedostal. To, co mi tam psala sáhodlouze. A to byl teda krajní případ samozřejmě. Zažil jsem i některé případy, kdy to bylo velmi obtížné vlastně vůbec navázat nějaký dialog tohoto typu. A já teda už jsem i několikrát sahnul k tomu, že jsem řekl jako nashledanou. Jo? Jestli mi tady nějaká paní, ta si zase přesně, ta si ze mě udělala takovýho toho milence svýho, jako, takže nebylo vůbec možné jako mluvit ani o mém životě, protože hnedka začala dělat jako žárlivou scénu. A jsem třeba řekl nějaký příklad, ona mluvila o nějakých svých vztazích, já jsem řekl, že taky mám nějaký vztah, ve kterém žiju, a že znám tuto situaci, a ona, o vaší ženě snad tady nemusíme mluvit, jako. Říkám, moment, jako. Tak moment, jo. A teď ona vždycky dělala ty scény, pak se urazila, pak 3 měsíce se nerozvala, potom napsala, omlouvala se, jestli teda může přijít znovu. A já jsem tam, to byl totiž přesně, jo. Někdy ten pacient, ten klient, toho terapeuta drží pod krkem, že jo. Něčím. V tomhle případě třeba ona měla několik pokusů o sebevraždu. A já jsem prostě nechtěl, abych já byl ta příčina, kdy ona si znovu sehne na život. A pak jsem, a teď to gradovalo, hrotilo se to šíleně. A já jsem si pak řekl, aha, čím já se podílím na téhle situaci? No protože vlastně je tam, jsem jako držený, že jo, jako rukojmý vlastně, tím svým strachem, aby ona něco neudělala. A pak jsem si řekl, no a co? Je to její život, její volba, její rozhodnutí. Takže když potom znovu opakovala tuhle ten tanec, tak jsem jí napsal, přijďte, až mi slíbíte, že mi tady nebudete dělat scény. Znáči, ona vůbec, velmi chytrá osoba, jo, tak napsala. Takže jako mám přijít, tak budu v pořádku, až budu zdravá. Já si jí řekl, ne, můžeme mluvit o vašich potížích, v pořádku, ale nebudete je na mě házet, nebudete se ke mně chovat hůř než moje manželka prostě. A manželka jako na to má aspoň ten papír, jako. Vy teda ne.
No, takže já jsem občas musel být jako velmi radikální, protože, jak říkám, s většinou lidí je možný se nějak dohodnout. Jo. Ale jsou pak takový ty případy opravdu jako velmi tvrdý, velmi neústupný. Jo. Ten egoismus je tam takový, že prostě oni kdyby to, a navíc ještě, že já jsem si někdy i říkal, dobře, tak to uděláme v obrácení. Tak nebudeme klást žádný odpor. Nechť tento démon opanuje celý ten prostor. A pak uvidíme, co bude. No a samozřejmě nastalo jako něco úplně šíleného. Že? Jo, protože pán Bůh, já nejsem, že jo? Taky jsem jenom člověk, takže pak v určitý moment stejně jako řeknu, no, pardon. Já jsem měl jednou takový sen, ve kterém jsem se setkal se stvořitelem. A stvořitel byl jako velká, velmi pohodová postava. Nesmírně zaujal, protože žil u nás doma ve skříni. Byla to taková placička, jako takový perníček. Opravdu placička, jo? Taková hlavička, ručičky, nožičky. A teď ještě veno to bylo tak, a nepůjdu do detailů v tom snu, jo? Protože on byl takový docela jako specifický. Ale on nějak vím, že moje žena prováděla generální úklid a najednou on se trošku jako přestěhoval. Byl v té skříni a dal se do pohybu. A proto jsem si ho všiml. A on říká, já mu říkám, ty tady žiješ ve skříni? A on, no, ale přílišná pořádku milovnost hospodinky pro stvořitelské síly není úplně v pořádku. Jsem tam nějaká pavučinka. Je pro nás dobrá. To mě hrozně pobavilo. A on potom na závěr, pak mi poskytoval velmi zajímavý lekce, já mu potom na závěr jsem mu říkal, a to jako já teďka fakt mluvím s tebou? A on řekl, ne, on mluví s ním. On byl úplně jako jiná, vlastně jako žádný nějaký já s někým mluví. Ne, on mluví s ním. Takhle to je. A úplně na závěr říkal, a teď něco ukážu. A vpustil do toho prostoru takovou, nebo otevřel ten prostor takový ženě. On jí říkal, čarodějnice odvedle. A to teda byl přesně takovýhle případ. Totálně jako magie, neprůchodná, skutečně jako čistý krystalický zlo. A on jí tam nechal, ať si dělá absolutně, co chce. A ona nejdřív samozřejmě destruovala, likvidovala, ničila. Ale protože narážela jenom sama na sebe, tak se postupně uklidňovala, pak už se jí trochu usmívala a pak už s ní vlastně byla úplná pohoda. On říkal, vidíš, takhle se to dělá. Ale to si myslím, že může dělat jako síla, která je skutečně stvořitelská. Na to já si tady hrát nebudu. A ještě moje posledná otázka do knihy je, že kdo byly pro teba v tvojom životě nějaké silné mužské vzory? A či jsi se akoby mal ty okolo opřít, keď s tebou bylo ťažko? Já jsem vlastně tíhle stránce, můj otec byl zvláštním způsobem jako vytěkaný. On, jako kdyby byl velmi, jako kdyby byl nepřítomný. Myslím si, že můj otec je duchovně dost silná bytost. On šel dokonce žil na Moravě, projevoval docela silný vztah k něčemu náboženskému, dal ho na seminář, z toho semináře utek a řekl, že tam ztratil víru v Boha. A já už jsem ho zažil jako člověka, který vlastně rezignoval. Který byl rezignovaný. Takže já jsem ani necítil jeho přítomnost ve smyslu přítomnosti. Takže pro mě on rozhodně nebyl vzor muže. Jo, takže já jsem tam měl jsem jako jeden zvláštní, to se děje někdy těm chlapům, který tam nemají otcovskou autoritu, že si mě furt nacházeli muži, který se chtěli stát mýma otcema, ať už to byl šéf v práci nebo nějaký takový jako dominantnější muž. A většinou, já jsem na začátku, bych o to stál, mít někoho, ke komu můžu takhle jako vzlížet, ale pak se ukázalo, že to je prostě další debil v řadě. Takže došlo ke konfliktu a jako v tomto smyslu to nebyl vůbec žádný nic uspokojivého. Pro mě první mužský vzor, který fakt pro mě dával smysl, byl Jung. A to bylo v té době, o které jsem mluvil, že jsem byl v té totální krizi. A hledal jsem lidský slovo, který mu bych rozuměl a který by rozumělo mě. A najednou čtu Junga, který prostě popisuje to, v čem já jsem až po uši. Jako zpracovaný, logický, selský rozum. Všechno to drželo pohromadě. Bylo to otevřený. A
pro mě on je teda ten muž, jako jo, ve smyslu učitele a fakt autority. Mm-hmm. A poctivosti a naprostý ryzosti. Mm-hmm. Takže to, sice jsem se s ním nikdy nesetkal osobně, ale skoro mi to ani nevadí. Skoro jste se možná někdy potkali. Bůh ví, no, on umřel v 61. a jsem se narodil ve 63. Ale možná nějaký jiný. To si myslím, že určitě, a ve snu jsem ho párkrát potkal a bylo to vždycky vysoce plodný. Mm-hmm. A dokonce to došlo ke zajímavé změně, protože zatím všechny sny, ve kterých on vystupoval, byly terapeutický. On vždycky přišel a provedl terapeutický zákrok. Mm-hmm. Takže on se vlastně o teba takto staral, když jo. A poslední sen, tam už vlastně jsme partnerský bytosti. Tam najednou bylo ještě vtipný, protože já jsem byl u něj na nějakém semináři v tom snu. Ještě s pár lidma. Někde v té jeho věži, bolingenský, a on tam ukazoval nějaké alchemistické souvislosti, pak říkal, podívejte se, tady to je ta literatura, tady ty věci, ukážu vám taky oratorium, jo, takhle, nejenom to, jak se laboruje, ale i to oratorium, a potom vlastně tady to a tady to. A opravdu nějaký opus alchemikus tam prostě probíhal, všichni jsme docela koukali. A on potom říkal, a jestli vás to zajímá, já teď budu mít přednášku, a vyšel ven, na velikém prostranství byly stovky, možná tisíce lidí. A on takhle k ním mluvil, pak říkal, má někdo nějaký dotaz? A někdo zvednul ruku a říkal, já bych se chtěl něco zeptat. A on říkal, počkejte, němčina není váš rodný jazyk. A on, ne, můj rodný jazyk je čeština. Čeština? Jo, já jsem se německy naučil kvůli vám, abych vám mohl jako rozumět. On, tak se jako bavili. Ještě někdo má dotaz, nějaká paní zase? Počkejte, ale vy taky nemáte němčinu jako rodný jazyk. A ono, ne, můj rodný jazyk je čeština. Já jsem se naučila český kvůli vám. A on, a já jsem takhle byl bokem, a on ukázal na mě a říkal, prosím vás, všichni, kteří mluví česky, běžte tady za kolegou, s ním se domluvíte ve svý rodný řeči a nemusíte se učit německy. Takže tam to bylo pro mě velmi vlastně, už jako, jo, jako kdyby mě přijal jako partnerskou bytost. Hezký to bylo. Takže to je pro mě vlastně přesně jako autorita, ze který postupně se vlastně vyvinul parťák. Ale je to úžasné, že vlastně akoby to vzdělávání může probíhat i takto. Že to nemusí být vlastně vo fyzických tělách, ale že to může být vlastně s člověkem, který právě není vtělený a vlastně cestu snovu robí. Ano. Je to krásné. To je vlastně je to věc rezonance, je to věc naladění. No. A když se člověk skutečně naladí, tak ta bytost přichází. Že? A je zvláštní, skutečně nikdy nepřišel s něčím, co bych očekal. Se může mít projektivní charakter, to znamená, že ta projekce, jako že sám si to je přenosová věc vlastně. Jo, a tady jsem ani jednou neměl dojem, že by to bylo přenosový. Vždycky to byl zvenku, přišel někdo s jiným myšlením, s jinýma prioritama a vlastně nastavil tu kalibraci vlastně. Jo, je to zajímavé. Pravda je, že já jsem teda do Junga se ponořil hodně hluboko, a když se dneska koukám na ty knihy, co tady od něj vyšly tenkrát, tak já to mám potrhaný, poznámky. To, není to tak, že bych si to jako přečet. Jo. To je ohmataný, já jsem to bylo první čtení, druhý seznamování, třetí studium a čtvrtý už jako hluboký studium. Mě říkali nějaký studenti, že když se pak vracejí k přednáškám a čtou třeba toho Junga, že jsem tam citoval stránky prostě, jo, jako skoro věta po větě. Ale to bylo proto, že jsem tím byl fakt úplně jako prosáklý. No. Že pro mě to byla záchrana. Já jsem fakt jako, že tenkrát na té škole to byla katastrofa. Tam nebylo vůbec s kým se bavit. No, dva spolužáci, to jo. Ale ty autority, co tam chodili, to byla. Byl tam pan, ten profesor Hoskovec, to byla extra třída, jo. To vůbec nebyla moje krevní skupina, ale tam ano. Jenže s tím zase se nedalo bavit, on byl hodně v těch knihách, čistě jako v knihách. Takže ten byl absolutní introvert, do sebe uzavřený, jo, ten vůbec jako, ten neotvíral dveře.